Ahoj. Takže moje jméno je Ken a tohle je pár faktů o mně. První fakt. Jmenuji se Ken. Druhý fakt. Strašně rád tančím. Třetí fakt. Mám 2 sourozence. Z toho jeden brácha a druhá ségra. Čtvrtý fakt. Je mi 14. Pátý fakt. Mám strašně rád sladký. Šestý fakt. Nesnáším vstávání do školy. Sedmý fakt. Nesnáším školu. 8. fakt. Nemám holku. Ha? 9. fakt. Miluju džus. Strašně moc. 10. fakt. Někdy umím být strašně otravnej. 11. fakt. Nemám tolik prstů. Mám pokoj s bráchou. Jeho postel. Moje postel. 12. fakt. Někdy jsem úplně brutální cholerik. 13. fakt. Ne, už mě to nebaví ukazovat. Tyhle brejle nejsou na okrasu, ale máme dioptrický. Jo. 14. fakt? Zřejmě jo. Nesnáším číst něco, co mě nebaví. Takže když ve škole dostaneme povinnou četbu, tak to je totálně v prdeli. 15. fakt. Jsem Spider-Man Shooting. Ale pšt. Tak to bylo video, pár faktů o mně. Myslím, že jich bylo 15. Tak nějak. No a jak už jsem říkal, jmenuji se Ken. Takže se nevím za jak dlouho, dejme tomu za týden, 2. Těšte na další video, který nevím ještě jaký bude. Plánuju natočit nějaký tagy. A možná i vlogy. Tak se mějte.